Politici plánují tady ve městě stavět velkou spalovnu odpadů. My nechceme, aby o tom rozhodovali politici. Měli by o tom rozhodnout ty lidi, kteří žijou ve městě přímo v Jihlavě. Proto jsme 2 roky usilovali o to, aby v Jihlavě bylo vypsáno referendum. To se konečně povedlo. Letos na podzim společně s krajskými volbama bude vypsaný referendum, kam můžou Jihlaváci přijít a sami rozhodnout o tom, jestli tady ta spalovna vznikne nebo nevznikne. Proto, aby referendum bylo platný, je potřeba, aby přišlo 35% voličů. V Jihlavě to znamená 15 000 lidí. Když přijde v Jihlavě k referendu 1 000 lidí, referendum jakoby se nekonalo. Potřebujeme lidem říct, že se tahle velká věc koná. Potřebujeme peníze na to, aby jsme lidem řekli, že poprvé v historii se budou moct v Jihlavě rozhodnout v režimu přímé demokracie. Vydáme spousty letáků, vydáme plakáty. Všem lidem do schránky se dostane informace o tom, že je referendum a že je možnost v něm hlasovat. Chceme referendum! Chcete referendum? Podpořte nás na Hiditu. Nejenom, že vaše finance podpoří informační kampaň o referendu, ale za vaše peníze zároveň si můžete vybrat z hodně zajímavých odměn, které jsme pro vás připravili. Například rodinná procházka se cvičenou sviní, kde jste takovou věc zažili. Pro muže potom adrenalínek procházka s plemeným bykem, nebo rodinné přespání v konopném poli. Jsme dokonce v rámci odměn připravení vyzvat partu politiků z Jihlavské radnice na bahenní zápas na náměstí. Takže neváhejte a tady dole pod videem vyberte si svoji odměnu a podpořte nás. Náš projekt je taky unikátní v tom, že ho podpořila nadace Vodafone. To znamená, že za každou 500, kterou nám dáte, my dostaneme 1000. Za kačku 2 kačky. Je to velká výhoda. Nenechte potopit jihlavské referendum. Podpořte nás na Hiditu. Hint, hint, hu.